Jak už jsme si říkali minule, již těsně po narození rozeznají miminka svůj rodný jazyk od jazyka cizího. Takže ahoj děti. Dítě se o svém jazyce učí již dávno před narozením. Plod totiž v děloze matky slyší ledaco z okolního světa. Proto už hned po narození dítě pozná řeč, kterou jeho máma mluvila v těhotenství. Svou mateřštinu ale zatím rozpoznává hlavně podle jejího rytmu a melodie. O tom, které slabiky nebo hlásky patří do jeho rodného jazyka, ještě moc neví. Takže jak a kdy se to naučí, to si právě vysvětlíme dnes. Začíná třetí díl ze série o vývoji dětí. Takže jak je to s tím rozlišováním hlásek a slabik? Za sebou mám dvě dvouměsíční miminka. Jedno vyrůstá v českém jazykovém prostředí a to druhé v anglickém. Tohle, to je elektroencefalograf, neboli EEG. A tohle, to je Marlenka. A tohle je její maminka. A tohle je Kateřina Chládková z Psychologického ústavu Akademie věd. A k čemu vlastně to EEG je? EEG nám umožňuje měřit míru a rychlost, se kterou mozek reaguje na určité smyslové podněty. A my například díky tomu můžeme zjistit, jestli miminko vnímá rozdíly mezi určitými hláskami nebo slovy. A jak teď bude experiment probíhat? Tak my teď budeme miminku pouštět opakovaně zvuky první slabiky ze slov kettle a kettle. A budeme vlastně měřit, jak mozek na každý takovýhle podnět reaguje. Nejdříve se podíváme na dvouměsíční Marlen vyrůstající v anglicky mluvícím prostředí. Během tohoto měření mohou malá miminka klidně spát. Je to dokonce žádoucí, protože jsou pak více v klidu. Jejich mozek reaguje na přehrávané zvuky i ve spánku. Tady jsme vlastně zprůměrovali teďka všechny malenčiny odpovědi na ke a ke, každou zvlášť. A vidíme, že Marlenka trošku mezi těma dvěma slabikami rozlišuje, protože jak jste mohli slyšet, oni jsou akusticky rozdílné. Takže v tomhle věku ona slyší ten akustický rozdíl mezi těmi zvuky a proto vidíme trošku jinou odpověď na ke než na ke. A teď tady máme Huberta a jeho maminku. A podíváme se, jestli bude české dítě reagovat jinak než to anglické. A zase pouštíme ka a ke. Přesně tak. A co jsme zjistili teďko? Tak u toho malého českého dvouměsíčního miminka zjišťujeme vlastně hodně podobný výsledek jako u toho malého anglického miminka. Takže Hubert tady ten akustický rozdíl mezi těma dvěma slabikama slyšel, takže ty jeho křivky, průměrné křivky pro odpověď na ke a ke se trošku liší. Experiment tedy ukázal, že obě miminka vnímají a rozlišují rozdíl mezi hláskami. A to zhruba stejně dobře. A teď se pojďme podívat, jak to bude vypadat u půlročních miminek. Tady už máme půlročního Johna. A tady zase půlročního Pavlíka. Mezi těmito dětmi je už patrný rozdíl. Zatímco anglické dítě hlásky a e stále rozlišuje, české dítě naopak rozdíl mezi těmito dvěma hláskami nevnímá. Tento odlišný vývoj nastal proto, že v angličtině tyhle hlásky mění význam slova, jako třeba například ve slovech kettle a kettle. Z tohoto důvodu už půlroční české dítě ví, že rozdíl mezi hláskami e a e klidně může ignorovat. Anglické dítě tedy již zhruba v půlroce věku pochopilo, že v jeho jazyce je důležité umět tyto dvě hlásky správně rozlišit. České dítě jim naopak nevěnuje pozornost, protože v českém jazykovém prostředí se s nimi téměř nesetkává. A pokud, pak jenom jako přeřeknutí. Když už si dítě osvojí hlásky svého rodného jazyka, soustředí se pouze na ně. A ty, které tam nepatří, prostě ignoruje. Ham? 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 Jsi? No tak. Dítě si typicky ve své mateřštině nejdříve osvojí samohlásky, tedy a, e, i, o, u. Mezi 6. a 8. měsícem, kdy dítě teprve začíná chápat významy prvních slov,
už ale jasně rozpozná, že parník a perník jsou dvě různá česká slova, i když třeba vůbec neví, co znamenají. Jo, to je perník tohleto. To je dobrý a to je parník a to je na hraní. A až o něco později si osvojí i souhlásky. Ty zase kolem 10. až 11. měsíce. V době prvních narozenin, kdy dítě možná začíná samo říkat svoje první slova, má již kompletně osvojenou zvukovou stránku mateřského jazyka. Je rodilým posluchačem. Od rodilého posluchače, který hlásky vnímá prakticky stejně jako dospělý, to je ale ještě běh na dlouhou trať, než se dítě stane i perfektním rodilým mluvčím. To nastává až zpravidla mezi 5. a 6. rokem, kdy dítě všechny hlásky také správně vyslovuje. A jak můžete pomoci jazykovému vývoji dítěte? Podívejte se na rady vědců Akademie věd v popisku pod videem. A pokud máte další dotazy, napište je do komentářů a vědci se vám pokusí odpovědět. A to je pro dnešek vše. Příště se podíváme na první interakce nejmenších dětí. Lajkujte, subscribeujte a sdílejte.